A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Tereza Voříšková. Tereza Voříšková je naše známá česká herečka, ale teďko dokonce i divadelně jste se do toho pustila, že jo? Měla jste premiéru, my tady máme ukázku. Není to tak dlouho, nebo jak je to dlouho? Asi 4 dny. 4 dny, je to velmi čerstvý. Tam hrajete s kolegyní. To je nějaká zajímavá, že se tam prolínáte nějak herecky, ne? Hrajeme jednu postavu. Hrajete jednu postavu. Andělíčku, můj strážníčku, opatruj mi mou dušičku, i tu černou, čertu věrnou, aby vždycky pravá byla, Pánu Bohu se líbila. Zlý pryč, dobrý k nám, no dobrý to jsou pryč, Jatka 76, že jo, nebo co? Opatruj nás, a Pán Bůh sám. To je původní česká hra? Ano, je to vlastně, je to přepis monologu. Je to autentický monolog, který David Jařab udělal jako dialog pro 2 herečky. Ano. A ono se to jmenuje Amerikánka. Amerikánka. Ale je to nějaký příběh, nějaký... Je to takový smutný příběh. Smutný, že jo? No, hodně smutný. Ale vlastně o naději taky. No a pak jsem koukal, že jste se taky tak rozepsala, nevím přesně, kde to bylo, ty vaše zápisky z té cesty, vy jste jela po Kanadě, že jo? Taky. Jak taky? No, já jsem minulý rok vlastně hrozně moc cestovala. Jo? Byla jsem třeba v Číně. No takhle, já posledních 10 let cestuju, ale nikdo o tom nevěděl. No a teď jste to začala... A teď jsem to začala vlastně zveřejňovat, no. No ale třeba to o té Kanadě, já jsem z toho četl kousky a to... Tam popisujete něco s nějakým partnerem. A ten tam jako dostává dost nakládačku. No. Ale tak jako nehezky tam o něm píšete. To vám tak... přijde? No je to takový, jako, nevím, no. A dojeli jste tu cestu spolu celou? Dojeli, vydrželi jsme to. Jo. Teď vám něco řeknu, ale že vám spadne brada. Jo. Ten partner je holka. Já píšu parťák. To jste pochopil, že to je jako parťák. To jsem nepochopil. To jste nepochopil. Ne. To čtete blbě. No, já čtu normálně, vy blbě píšete, hele. Ne. Máte napsat bacha, parťák je holka. Vy jste podle mě trochu nepozorlej. Takže vy jezdíte s holkou takhle? Někdy s holkou a někdy sama a někdy i s klukem. A sama taky jedete? Sama taky. A kam třeba? Naposledy jsem byla sama, myslím, na Barbadosu a teď se chystám do Jerevanu. Do Jerevanu. Abyste se taky vždycky vrátila. Jo. No ale já jsem si všiml podle těch fotografií, je to takový, dovedete teda je do takový opravdu hluboký přírody, jsem koukal, že jo? A vy jste schopná tam být tak jako ve skromných podmínkách? Jo. Já mám nejradši ty, jako, já pak je to jednodušší, že jo, trochu. Mně stačí pohled z hotelu, když je pěkné. Někdy je fototapeta. Ale vy jste taková ta pravá cestovatelka? A jako si jdete lovit rybu a pak si ji uvaříte? Takhle si to představujete, pravýho cestovatela. No nevím, já si to vlastně neumím představit. No nejbizarnější asi, co se mi stalo, že jsme se báli se jít vyčůrat, protože jsme měli za budkou grizzlyho. Takhle, měli jste ho tam skutečně, nebo jste si mysleli, že tam je grizzly? No to se to těžko říct. No. Ale brumlal. Brumlal. Jako vydával zvuky. Mohl to být třeba mýval, který napodoboval zvuky grizzlyho. Já jsem se právě chtěl zeptat, jestli jste si jistá, že víte, jaký zvuk vydává grizzly? Nejsem, ale mám velkou představivost a tak jsem to tam zařadila. My jsme si nejdřív, já jsem snažila té parťačce jakoby říkat, že to je nejdřív větev a pak když jako jsem cítila ty sliny a tak, odkapávající... Vy jste cítila už sliny grizzlyho? Jo, on grizzly hrozně smrdí, to poznáte. No dobře, ale že něco smrdí neznamená, že tam je grizzly, jo? Tam může být ožralej Kanaďan, hele, to jako... Tam právě žádní Kanaďani nebyli. Ne. Mm-mm. Dobře, ale a pak jste nějaký známky toho, že tam byl skutečně medvěd, tak to byste poznala podle toho? Já jsem viděla 9 medvědů. A jako za život nebo za tu cestu? Za tu cestu. A dokonce se mi ukazovala i Ivance. A ta čuměla. A hrozně se jí to líbilo. Se divím, že měla z toho velký zážitek. Ivanka takhle od cizích hledat, co zpříjme.
Kdybych s tím přišel já, byla by vyšetřovačka. Jestli jsem s tím medvědem mluvil, dotkl jsem se ho a tak dále. To ona se mě ptala, ona mě zahltila milionem otázek. Že jo? Uh-huh. Byl takový křížáček. Byl. Já jsem četla knížku Medvěd a já. Můj tam jste si četla? Jo, Medvěd a já. Tam pardon. Přesně... Psychoterapeuta, máte někoho? Ne? Mám. A pane, už jste mu řekla, jste mu o medvících? Já jsem se hrozně divila, že já jsem přijela a zjistila jsem, že všichni se o mě báli. Tady? No. No tak třeba se o vás bojí nepřetržitě, ale ne mě jenom zajímalo, jestli už jste někdy s tím probírala tu určitou zaujatost s těma medvídkama, chceš, ale... Chcete slyšet historku? No, řekněte to. Jo. Čili medvídek, pů, nebo co jste si to no, četla? Ne, prostě ta moje partěčka mě vzbudila a říkala, je tu medvěd. A já jsem říkala, to byla větev, protože já mám zásadu, že doma jsem třeba i hysterická, ale na cestách já jsem držák, jo? Držák, mhm. Takže já jsem byla držák a nám se stala, předtím jel s náma mýval, to jsou nejchytřejší zvířata na světě, on jel s náma. No on tak vypadá, jak je chytrej, to je se neví. Je hrozně chytrej, a... sežral nám všechno, jel s náma 3 dny. Já nevím, jestli kilometrů. To je výraz inteligence, je. Že vám všechno sežere, no. Je. To já jsem teda taky velmi inteligentní. Dostal se do konce. To umím taky. Počkat, a umíte se dostat zubama do konzervy tuňáka? Jo, když mám velký hlad, tak ukažte. Škoda, že ji tu nemáme. On ten plech zas není tak pevný, no. Tak to bych vás chtěla fakt zubama vidět. Ne, a dostanu se k tomu, za chvíli jsem u toho. Jo. No tak prostě nám všechno sežral a my jsme byli z toho špatní, protože tam nebylo nikdy kde koupit jídlo a my jsme přemýšleli, protože ta moje partěčka říkala, že to byla krysa a my jsme nevěděli, jestli máme dožrat ten zbytek mrkve, protože jsme měli hlad, nebo jestli je to nechutný. To, a pořád jsme se hádali a do toho spadla ta větev a ona říkala, to je grizzly, já jsem říkala, to je větev. A pak jsem slyšela takový to... Jo? No, tak... vy umíte dobře. No, jsem jich viděla 7. No a ona říkala... No, přesně. A teď třeba vidíte, že tam někdo byl jako vy, nějaký vykuk? No tam jenom tam takhle. Tam mohl být blbej Kanaďan, hele. No a já jsem, a hádali jsme se třeba 2 hodiny, protože jsme prostě se nám strašně chtělo na tu toaletu. Vy jste se hádali? Jestli to je grizzly nebo není. A kdo může za to, že vlezl ten mýval do toho auta, jestli tu, prostě jsme, už se to rozpuklo a já jsem pak řekla, že to nevydržím a odešla jsem. Na toaletu, jak se to má dělat v Kanadě, v divočině. A moment, když jste vyšla ven, rozlídla jste se? Rozlídla, byl tam někde? Úplně, jako byla ve mně malá dušička. Neviděla jsem ho, ale slyšela jsem ho, šla jsem na druhou stranu. A musíte jít 200 metrů, aby tam oč. Takže já úplně s malou dušičkou, vyděšená, jdu z těch 200 metrů. To můžete říct slušně, ale ne. Řeknu to slušně. No ta. Kde jsem si vyhrabala jámu. Ulevila jsem si, zahrabala jsem jámu. No tak lehce, to nemusí být nějak to. A já přicházím tý katce a ta moje partěčka, která se šíleně bála, stejně jako já, visela, protože tam byly schody, takhle ze dveří tý chatky. A močila nám na ty schody. A z téhle historky jste úplně vedle? No. Vy ne. Ani se vám nelíbí? No to jako opravdu, co s tím? Ale... Kdyby šel medvěd okolo a plácí po zadku, tak mě to... Ale ona ho tam nalákala, chápete to? A teď už tam byl, teď jste to říkala, jste se dvě hoště... Vy do Kanady nejezděte. Ale... Fakt ne. Ne, mě jste naštval, protože nechápete prostě zásadní pravidlo z knihy Medvěd a člověk. Vy jste si přečetla nějakou podřadnou literaturu. Prosím vás, to je kanadský bestseller. No bestseller je to, protože to je šílený. A všichni jsou z toho takhle v tranzu jako vy a čůrají někde za barákem kvůli grizzlymu. A takhle, a když třeba máte potraviny, no. Tak si je musíte dát do klece a vytáhnout je na strom. Minimálně 150 metrů od toho, kde spíte. A proto nám tam vles ten mýval, protože já jsem říkala, protože jsme byli po týdnu mimo divočinu, dala si hrancle, říkám, dej si klidně hrancle, je to hnus, ale nesypej mi to tady v autě. Jste říkala? No. Komu jste to říkala? Svýmu parťákovi. Nesypej mi to tady v autě? No. A proč? Protože když chcete mít jídlo u sebe, tak si to musíte dát do klece a vytáhnout to nahoru 200 metrů od toho místa, kde spíte. Ale to je ta vaše oblíbená knížka. No. No, to je taky Harry Potter, četla jste to? Jo. No, to uděláte taky takhle hůlkou a nic se nestane. No, a stane. Třeba s tou skříní a s těma strachama, to je pravda. Mí klukovi koupili kdysi a on s tím přišel domů a... Já, tati, nic.
Já jsem říkal, tak ji budeme muset reklamovat. Já na to je jako vy a medvěd, ale to je to samý. Přečtěte si něco odborného o medvědech. No prosím vás. Tam zjistíte třeba, že moče odpuzuje. Že to používali eskimáci jako ochranu před medvědama. Že si območili obydlí. A medvědi s ušima dolů táhli daleko. A říkali, tady je to podělaný. Jste uvěřila nějaký romantický vizi někoho, kdo na vás kasíroval ty dojmy a teď mi to tady předkládáte jako vědeckou studii, to takhle nejde. A scháním klokana. No to jste vytáhla jako trum. V domnění, že se skácí. Že udělá, ne! Fakt jo! Terino klokana! Neke! Mně je klokan úplně jedno. Opravdu? No dokonce jsem ho měl jednou kusnice. Kej smažený nebo pečený, a to táhlo. A nevím, jestli to byla ta kapsa, nebo co to bylo. Se nedalo jíst vůbec. A vy jste z toho nějaká jako v tranzu? A jako, že budete mít v Praze klokana? Takže vás to zajímá, ha? Takže vás to zajímá. Ne, tak mě zajímáte vy, protože ten váš příběh začíná mít grády. No, já jsem byla u svých kamarádů z Mental Power, u Tondy a Bobby. Ale byste měla vysvětlit, Mental Power je velmi záslužná, vaše charita, to všechna čest. Ano. Protože to je vlastně festival filmů, který dělají mentálně postižení, že jo? To je krásná charita, to bez legrace, všechna čest to vás. Děkuju moc. A teď zpátky do toho vašeho onemocnění. A teď kloka. No, takže já jsem si byla u kluků podívat, že oni mají svůj zoo. A z Denda... Takhle mají svůj zoo. Kolik mají zvířat? 2, 3? Měli 2 klokany. 2 klokany, no tak to je pěkná zoo. A pak už měli jenom... A ovce. No to má každý zoo teda v tom případě. No. Říkáte tomu zoo, oni mají ovce a 2 slepy, co mají zoo. Já mám pocit, že vy jste dneska úplně mimo. Ne, já... Se? Že jo. A vy jste zase úplně vevnitř. Já fakt jo. No tak vyprávějte o ty zoologický, no. Mají taky králíky zoologický? Ne. Ne, ne. Ale je tam ještě nějaký pták, ale to já mě ptáci nezajímají. Jo, nějaký pták tam je, to bude možná kachna, ne? To je jedno. No, takže já jsem tam přišla a tam byla prázdná klec. A Zdenda mi říká... Pardon, Zdenda je člověk. Zdenda je můj kámoš z Mental Power. No, ještě to není média. A řík... Oni nevluvějí, ty medvědi. No, podle toho vašeho... Podle té brožury bych se nedivil, že občas řeknou pár slov. Ne, Zdenda je člověk. No a Zdenda mi říká... Já říkám, vyslovuj, protože ti nerozumím. Říkám, já ti rozumím, že ti umřel klokan. A on, no jo, ty jsi mentální. Že to je největší náš humor, že já jsem... Mentál, ano. Ano. Takže jsem zjistila, že jim umřel klokan. A zjistila jsem, že tam bylo už třeba 5 politiků různých, který jim vždycky s velkou pompou toho klokana slíbili. A nikdy jim ho nikdo nepřivez. Mm-hmm. No ono to není asi jednoduché, asi musí dobít z Austrálie, nebo? No, jo? No, to je zakreslej klokan, ten stojí 30 tisíc. Zakreslej klokan? No. Počkejte, jak vypadá podle vás zakreslej? Menší klokan. Jo. No. Není to zajíc nebo něco takového. Můžu se spolehnout, že je to klokan, jo? Můžete věřit dobrodruhovi. No, to já vím. Já byla v Austrálii, kamaráde, tam mají nárazníky na autě. Tak. Tak to, kamarádko, čumím na drát. Takže vy věříte, že to byl klokan? No, říkala jste mikroklokan, nebo co, nějaký hodně zmenšený. Čili něco malého, co skáče. To by mohl být taky zajíc, jo. Že jo?
Nebo tak, ale... Byl to klokan. Byl to klokan. Je to klokan. A odkud je ten klokan, nebo kde se dá sehnat? No právě hrozně se schání vlastně složitě, protože všichni říkají, že klokan bude. To jsme říkali. No. Já jsem říkal, že bude asi těžký ho sehnat, vy jste řekla, že to vůbec těžký není. A na to se začala říkat, jak je těžký ho sehnat. No protože já jsem chtěla machrovat, že už jsem ho sehnala. Ale teď jsem chtěla zase jako říct, že to vlastně bylo těžký. Takhle, chtěla jste machrovat, že jste ho sehnala, když to bylo těžký. Jo, přesně tak. No. A kde jste ho teda sehnala? V který zoo? Takhle. Jiří Macháček mi ho opilý slíbil v 6 hodin ráno v Karlových Varech. A vy máte pocit, že je to zajištěný? Slíbil teda mýmu klukovi, že ho přiveze k nám na pokoj do 8 do rána, což se nestalo. Pak dělal na kolonádě, že mě nevidí. Já jsem za ním přistoupila. Bylo dobrý před ním skákat, aby se mu to vybavilo. No. Ahoj! Nenapadá tě něco, co jsi slíbil? Můj kluk říkal, nech to bejt. Já jsem říkala, ne, ne, ne. Říkala jsem mu, ty seš teda, že se nestydíš. Slíbil jsi mi klokana. Machr v 6 ráno. No, ale musím říct, že volal Jiří asi před měsícem a půl a sehnal klokana. A klokan byl? Klokan bude. Jedeme si jo, pro bude. Něj příští týden. Myslíš, že keca? Ještě takhle může? Ne. Já tomu věřím. Já to beru za hotový. No, že já tomu vy věříte, to vidím. Já už jsem jim to slíbila. Dětskám, všem. No. A kam pro něj máte jet? Jirkovi? No, kam pro příští týden pro ně jedeme. No ale kam pro ně jedete? Na zdraví, na klokana. Děkuju. Kam pro ně jedete? Neřeknu. Jako abych to tam nevybrapčil od klokanů. Je tady já klokan. Pak mě vystříháte a v příštím díle tady bude jančit klokan. No a já se budu ptát, nechcete někdo klokana? No, čili příští týden máte pocit, že budete mít klokana. Příští týden se jdeme podívat, on ještě se to, ještě musí být chvíli u maminky. Nicméně tak chápu, že to představení to máte jako takový protipol, to je docela těžký, že jo? Mm. Ale je to nový a je to úspěšný, lidi na to chodí, jsem koukal. Jo, jsme se hrozně z toho překvapení. No tak krásný. To nečekali. To vyprodaný. Už jsou ode dneška v prodeji zase lístky další. Jatka 76? 8. 78. Tereza Voříšková.